Samozřejmě další hra. Dneska si zahrajeme hru Doom Murder. Takže Doom Murder má za úkol zabít na všechny nevinný a detektiva. Vrah dostane svůj meč za 9 sekund, tady koukám. V této hře musíme nazbírat goldy a Murder má za úkol nás všechny pozabíjet. A takže já mám ani jeden gold. Ne, to si děláš ze mě srandu, že jsem hned na začátku ten jeden mrňavej Doom Murder. Já nedá. Počkej. Tak pojď sem. Pojď, proč ho nezabil? Zabij ho. Zabij ho. Jej, přibral se. Aha. Murder se odpojil. Uj. Dáme další. Mám 5, takže mám 5%, mám 4% na Murder a 4% na detektiva. Tak to nemám vůbec žádný šanci lidi. Jsi nevinný. No to jsem neslyšel poprvé. Tenhle byl vrah, to vy nevěřím. Už nikdy v životě. Tak potřebuji co nejvíc goldíků. Ale tuhle mapu hrál, myslím, že Pedro, ne? A Gamer. Který tady hrál Gamer a Pedro, ne. Pomoc. Prosím. Goldy. Prosím, gold. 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 To není? A do Murder už zabil, no. Murder. To není ani jeden. Čau. Jo. Což za kvědě? Cože, on je tady gold. Já nenajdu ani jeden gold. Jasně. No, to může být až tady. To je uzavřený. 9 inocentů a detektiv poradí. Takže nevím, kdo jako vyhraje. Tak, jo, 3 minuty. Teď to ještě můžeme natáčet do Murder, jak chcete dlouho. Napište mi do komentáří, vy si chcete další pokračování z The Murder. Já vám ho natočím, protože jsem... No, ale ještě neumřel ani jeden inocent. Tak já to stříhnu a vrátíme se ke hře. No tak jsem zpátky. Ne, já nemám tu stejnou verzi, jako máš ty, já zase taky. Já mám menší. No a Murder zase zabil. Murder zabíjí. Murder. Menší verzi. Počkej, to je ta holka? Jo, to je ta holka. Jo. Dixie. GG. GG. Uděláš to? Jasno, konečně další hra lidi. Na tu jste čekali. Lidi. Že budu Murder, jo. Takže mi fanděte, prosím. Plus Murders. Pojď, jsem tady. Jasně, zase detektiv. No, detektiv 4%
Murder 4%. Já budu pořád nevinný. Jsi nevinný. Oh yeah. Takže nějaký ty goldy tady by mohly být. Já mám štěstí na murdery, že se spawnou u mě, ne? Ale jako to mě taky zajímá, že? Ono tohle je takový Doom Order. No, a už máme tady zabijáka Doom Ordera. Takže já už říkám všech lidí, který ho potáhám. Jeden gold, poprvé získám jeden gold. Najdi luk, abys zabil vraha. No tohle by jsem vůbec neviděl v gameových videách a... Jo. Mám luk? Ne! To mě zabil. Já jsem měl luk. Takže mu dneska vypínej. Kde jsem zemřel? Tak se vrátíme. Tak už zbývají jenom 4 lidi. Tak honem kill vrahu. Ne, vyhraj. Ať vyhrajeme aspoň jednu hru. Ne mojí zásluhu, aspoň ať to vyhraje někdo jiný. Ježíš. Dex Pack Game. Sticky.cz. Sticky mám rád z Minecraftu. Se tady proletím po mapě. Tak se vrátíme k Murderovi. Už jsou jenom 2 lidi, no. Nepochybuju, že by to teďka jsme... Teďka? No, jenom jeden člověk. To je tenhle. Ne. Pozor! Ne, pozor! Teď. Zlový Murder má meč. Chci propíchnout, uříznout tě hetku. Počkej, on se děhá. Ne. Murder vs 10 Detective Mates. A jo, tak teďka si nebudu věnovat. A pak jo, ne? A jako gamer má velký šance, jakože bude ten. A já jsem youtuber, mám takový malý šance, ne? No. Tak je to, máme to poprvé lidi, takže jsem to přišel prostě nedávno a jsem si to zjistil. Byl jsi jo, konečně jsem detektiv. A už mám plány, jak přežít, stát v rohu, všechny killy. Zase skám na přeblaz. Takže bych stal na mastě, já mám to jasno. Ty jsi zloděj. Ne. Nebuď u mě. Takže jsem detektiv, jo. Dobrý. Kdyby byli murderovi, tak by nezbírali gold. No? Takže pozor. Už zabíjí. Já se tohle bojím, ten byl minulé murder. A murder taky může sbírat goldy. Já se tak bojím. Já se musím chránit, pojďte ke mně. Česko! Já se bojím, jako. Někdy nás zabije. No, ale. Česko. Au.
Nedělá. Děláš mi to? Jo, tak to bude pro dnešní